Tak, krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás tu po dlouhé době. Chtěl bych se dnes podívat na to, co nás čeká vlastně v posledním čtvrtletí tohoto roku, což je v podstatě období už dá se říct, od teď do konce tohoto roku. To znamená opravdu jako celý konec roku taková hlavní téma, které vás bude doprovázet něco, co vám karty chtějí říct, co může být důležitou informací pro vás. Bude to výklad na skupinky a budu k tomu používat tady ten Oshozen Tarot. A můžete se už podívat do popisku videa a najít si vlastně skupinku, která vám bude sedět. Teď za chvíli ukážu vlastně přesně, které skupinky, podle kterých si můžete vybrat. Budu tady mít 3 karty vlastně z toho Oshozen Tarotu, které vám budou něco symbolizovat. Prosím, vybírejte si intuitivně. A ještě bych rád řekl, že mám momentálně akci na příští 3 dny, včetně tohoto dne až do konce neděle, kdy jsem vlastně schopen vám dát 20-minutový výklad vlastně za cenu 200 korun, což si myslím, že je jako velmi skvělá vlastně akce. Může to být formou videa, může to být formou vlastně i telefonického hovoru, pokud budete chtít. A pokud máte o něco takového zájem, tak prosím v popisku videa najdete formulář, kde stačí vyplnit vaše jméno, e-mail a krátký popis situace. A já už se vám potom ozvu. Myslím si, že momentálně jsem poměrně schopen vám to poměrně rychle dodat, takže pár hodin od poslání formuláře vás určitě kontaktuju a myslím si, že pokud si vyberete video, tak by to mohlo být i ten týžden vlastně u vás, takže pokud máte zájem, určitě se podívejte do popisku videa a teď už pojďme rovnou se podívat na skupinky. Pro skupinu číslo 1 tady máme kartu Schizofrenie. Myslím si, že tohle by byla dvojka v klasickém tarotu. Takže to je pro skupinku číslo 1. Pro skupinku číslo 2 tady máme kartu Smutek. To by byla asi 9 mečů v klasickém tarotu. A pak tady máme kartu číslo 5, což je Nic. To by byl, myslím si, klasický velekněz v obyčejném tarotu. Tady tyhle karty jsou možná trošku depresivní na začátek, ale já to prostě beru tak, jak to vypadne. Máme tady 3 skupiny, takže ještě jednou zopakuju. Skupina číslo 1, skupina číslo 2 a skupina číslo 3. Jak se říká, nesoudit knihu podle obalu, vybírat si skupinky podle intuice, podle toho, kam vás to táhne. Možná vás budou vést emoce, možná vás bude vést třeba barva na kartě nebo vyobrazení toho, co tam je. Takže vybírejte intuitivně a potom si klikněte dole v popisku videa na skupinu, která vám nejvíce sedí a přejdete na váš konkrétní výklad. Tak, máme tady skupinu číslo 1, která vyšla tady s tou poměrně strašidelnou kartou, protože pro mě aspoň minimálně slovo schizofrenie je něco, čeho bych se asi upřímně bál. Máme zde na obrázku vyobrazeného člověka mezi takovéma 2 obdélníky, můžou to být nějaké budovy. Tady nahoře jdou vidět ještě 2 černí ptáci nespecifikovaného původu a dole vidíme mraky. Takže tady to vypadá skoro, jak kdyby se člověk snažil držet něčeho, co je velmi nestabilní, jo? Protože tady vidíme, že opravdu všechny ty končetiny jsou natažené, poměrně dost bolestivá pozice, pokud bych si to měl představit, že se o něco takového snažím. A dole to vypadá jako, že je nějaká propast, kde vlastně tady vlastně přítomnost té tmavější černé barvy, jak se to zde zaplňuje vlastně do takové tmavší modré, tak to vypadá až skoro jako, kdyby to byla nějaká propast nebo něco, čemu se snažíme vyhnout. A ta přítomnost těch mraků je taky zároveň poměrně velkým kontrastem, protože to je úplně jako opačná barva, vlastně na opačné straně spektra, že vlastně ta bílá barva reprezentuje něco, co je spíš pozitivní. Takže tady v této kartě je to takové jaksi jako rozhodování mezi 2 věci, možná více, nějaké jako klidně třeba trilema, co prostě je poměrně nepříjemné. A možná je to to, co vás přesně táhlo tady k tomu výkladu, tady k té skupině. Ale já bych se ještě zdráhal dělat nějaké jako delší interpretace předtím, než si vytáhnu zbytek těch karet. Asi začnu tím, že si vytáhnu tady karty Rider-Waite, takže pojďme na to. Tak poprosím pro skupinu číslo 1, co máme vědět, co čeká do posledního čtvrtletí tohoto roku. Máme zde poměrně zajímavý začátek. A ještě poprosím 1 kartu. Jo, OK. Tak tohle je poměrně zajímavé. Takže začali jsme zde vlastně 3 pohárů. Jo, já vám nejdřív asi ukážu všechny karty a pak budu vlastně mluvit o tom, co v tom vidím. Dále máme eso poháru. Pak tady máme otočenou 10 pentaklů.
otočený měsíc a nakonec tady máme kartu hvězdy. Tahle kombinace karet je velmi zajímavá, protože začínáme něčím, co vypadá jako nějaká oslava, dalo by se říct. Ta trojka pohárů často je karta nějaké oslavy, můžou to být taky nějaké 3 vlastně jako rozhodnutí nebo 3 věci, okolo kterých se potom nějakým způsobem mění vaše budoucnost, protože ty poháry mohou být také nějaké příležitosti, často jsou emočně zabarvené, může to být také jako nějaký vlastně důraz na třeba kamarády a tak podobně. ESO poháru vypadá to podle mě prostě jako jeden z těch pohárů tady, jo. Jakože skoro až kdybych si měl vybrat mezi 3 možnostma skoro až, jo. Takže to ESO poháru mi tady značí, že tady je nějaká příležitost, která je možná úplně nejlepší a tím, že vlastně je to ESO poháru, tak se bavíme o emocích. Takže pokud úplně první věc, co mě zde napadá, pokud řešíte nějakou situaci, která je fakt jako těžká a přemýšlíte hlavou, tak nepřemýšlejte hlavou, přemýšlejte tím, co vás jako nejvíce potěší. Jo? Že tady opravdu vidím, ten důraz má být na vás a má to být možnost, která vám prostě nejlépe sedí, něco, co vám jako dodá klid. Já prostě tady jako bych viděl, že pokud vidíte pouze 2 cesty a ani jedna z nich není fajn, tak je tady 3. cesta, která je prostě úplně přesně to, co hledáte. Jo? Nepřemýšlel bych ani tak, a to mám tady tu 10 pentaklů, způsobem, který vám přijde jako to, na co jste zvyklí, to prostě, co vás naučila rodina, prostě to, co je jako standard, třeba společenský nebo rodinný, nebo prostě to, na co jste zvyklí. Je to něco, co je, jak to říct, mně se prostě líbí tady ten měsíc otočený, protože to značí, že ta situace není až tak jako neřešitelná, byť se tak může zdát, může vás doprovázet třeba období, kdy máte jako sny, ale ty sny mohou skrývat jako velmi zajímavou symboliku, takže vám můžu doporučit, zapisujte si sny v této době, kdy prostě k vám přijdou, jo. Může to být něco, co vám jako ze začátku nedává smysl, ale potom, když se na to podíváte později, tak to smysl dávat bude. No a nakonec, jak tady máme tu hvězdu, tak to je prostě, doufám, že to nemusím zakrývat, když mě nikdo nenahlásí, YouTube úplně nemá rád tady tyhle vyobrazení nahoty a tak podobně. V každém případě hvězda, jo. Je to karta, která přichází hned po kartě věže, což je jako úplný chaos, prostě rozborcení, je to karta, která značí nějaké jako rozbití základu, na které jsme zvyklí. A já mám trošku pocit, jak kdyby vlastně tady ty karty vás vyzývaly k tomu, abyste teď udělali rozhodnutí, které může být něco, co je jakoby nezvyk, ale je to něco, co prostě potřebujete. Něco, co jako dlouho se vás ten vesmír snaží jako, nechci říct dotlačit, to je jakoby špatné slovo. Něco, co pro vás bude fakt jako úplná regenerace ve finále, jo? Byť ze začátku to tak nemusí vypadat. Tohle se může projevovat jako několika způsoby, samozřejmě pro každého z vás to bude úplně jiné. Mně jde tady o to, aby v podstatě jste se nebáli o ztrátu nějakého zázemí, nebo o ztrátu peněz, nebo o ztrátu prostě něčeho, co jste si vybudovali, protože to tak může sice vypadat, ale nebude to tak. Jo. Pokud tady dojde ke ztrátě, tak ve dlouhodobém měřítku získáte víc, než byste vůbec jako mohli čekat. Jo? Pokud tady třeba někdo ztratil práci, tak vidím tady trošičku jako kratší období docela velkého stresu, ale nakonec příležitost, která bude ve finále prostě jako xkrát lepší prostě. A když byste byli v situaci, kdy se držíte prostě něčeho, co pro vás není, ale máte strach, že jako nemáte teďkom jinou možnost, tak by mohlo dojít k tomu, že vůbec neuvidíte tady tu příležitost. Já vím, že to je strašně jako obecně. Proto si chci vzít tady ještě karty Lenormandu, aby jsme se podívali trošičku blíž vlastně na to, co bychom mohli nějak jako víc specifikovat, něco, co bylo třeba trošku blížší. Tak, máme tady lupu. To znamená, tady pro vás v tomto období bude určitě velmi důležité se dívat vlastně jako hlouběji, jo? Proto říkám, ta symbolika třeba těch snů může být velmi důležitá, ale taky je to období, ve kterém vy se dozvíte něco důležitého o sobě, co jako vám hodně pomůže prostě proto, abyste se cítili více jako pod kontrolou dané situace a více v pohodě jako obecně, jo? Takže to je první věc. Pak tady mám ptáky, jo? To symbolizuje velmi často nějaký stres, zvláště pokud to jsou tady ti ptáci, jsou tady ještě další, to jsou v tomto balíčku, ale tady jsou to tady ti jako obyčejní, bohužel teda nepoznám druh ptáka teď, ale je to nějaký stres. Je tady možná období, ve kterém vy budete vidět nějakou
nějaké trauma možná, nebo nějaký dlouhodobý stres, který vyjde úplně najevo a manifestuje se v nějaké fyzické podobě. Ale bude tam jenom jako strašák v podstatě, který se nenaplní. Jo. To znamená, pokud někdo má strach například ze ztráty práce, tak tady může být třeba situace, ve kterém může tu práci opravdu ztratit, ale spíš bych to viděl jako situaci, ve kterém dojde třeba k nějakému strachu, že třeba nejste schopni v té práci něco vykonat a vlastně díky tomu dojdete jako k získání vlastně nějakých znalostí nebo něčemu, co vám pomůže v té práci jako jednak ji vykonávat lépe, ale jednak už vlastně cítit jako pocit toho, že bez ohledu na to, co se stane, tak já mám tu schopnost se vždycky z toho dostat, mám tu schopnost, vím, že mám vlastně ty znalosti, vím, že mám prostě ty kompetence k tomu, aby když už se stane cokoliv, tak pro mě nebude problém najít práci, která je prostě 1000krát lepší. Jo. Takže možná i nakonec se rozhodnete sami potom vlastně jít paradoxně proti tomu strachu, odejít z té práce a najít lepší. Jo, tohle může být třeba jedna z možných prostě 1000 interpretací, jak to můžeme vidět. A nakonec tady máme nějaké rozednění, jo. Takže tohle je karta mraků. Klasicky by si to interpretovalo trošku jinak Lenormandu, ale mně se líbí už, že tady máme vlastně dvě věci, které jsou velmi podobné. Ty mraky jsou tady v obou dvou místech, ale tady vidím vlastně, že jak kdyby to rozednění je směrem nahoru, tady je to směrem dolů, je to takový trošku kontrast. A je zajímavé, že tohle vypadlo jako poslední karta a tohle vypadlo jako první karta, takže je to takové, že jako do hloubky a pak vlastně zpátky nahoru do míst, které jsou o dost stabilnější a do míst, kde svítí více světla, protože tady vidím, že jste v pozici a už dlouhodobě jde vidět, jak ty obdélníky vlastně jdou takhle jako šikmo dolů, jak je tady ten vlastně kopec, jak kdyby, nevím, jak se to řekne česky, prostě jako sloup, zakřivení, možná strmý kopec dolů, který už vlastně, pokud bych to bral chronologicky, to symbolizuje vaši minulost. To znamená, vy tady už dlouhodobě, třeba poslední týdny cítíte, že to jde dolů. A tady je nějaká propast, ale vidíte, že je tady možnost se držet a být tady v podstatě jako do nekonečna. Jenomže ono to není do nekonečna, protože vám ty síly prostě dojdou. Jo? Takže tady vůbec jako nevíte, co je pod tím a vidíte to jenom ze zhora. Ale ve finále tady dole může přesně dojít k tomu, si tady projdete nějakým procesem a ve finále se rozední a bude to, a ještě se mi líbí, jsou tady taky ptáci teda, jo, jsou tady teda 3, což je zajímavé, že máme ptáky tady ve vlastně 4 kartách, v 5 kartách, v 6 kartách, jo, máme je na hodně místech, takže já teď si budu muset trošku zastavit a podívat se na symboliku vlastně ptáků, takže vteřinku. Tak já musím říct, že jsem poměrně nadšený z toho, co jsem našel a je velmi zajímavé, protože ptáci obecně symbolizují vlastně nové příležitosti a určitou svobodu, což jako dává smysl vzhledem k tomu, že jako jedni z mála zvířat mají křídla a mohou se pohybovat nejenom po zemi, ale i po vzduchu, někteří i na vodě. Máme zde v podstatě barevné ptáky ve všech kartách, které jako jsou v průběhu nějakého vlastně jako nějaké změny. Ale už jakoby je tam vidět nějaká příležitost. Jo? To znamená, že já prostě vidím, že tady je velmi krátké období, kdy se cítíte, že vlastně něco jako nefunguje, nebo kdy cítíte třeba nějakou jako naději, by se dalo říct. Jo? Pokud se podíváme na černé ptáky konkrétně, tak ti černí ptáci jsou zde vidět vlastně v této kartě, což je ta karta úplně na začátku, jak jsem mluvil, a tady na konci vlastně té karty, což je úplný začátek a vlastně úplný konec, jakoby tady toho období, které vlastně přináší tu transformaci. A je to přesně ta černá barva toho ptáka, který značí jakoby přímo tranzici mezi smrtí a životem, což je prostě změna a transformace nějakých věcí v vašem životě. Já si myslím, že by bylo dobré se v této chvíli podívat, co jsou ty věci, které můžete očekávat vlastně po tady tom období nějaké transformace. Nevím, zda nám bude prozrazeno úplně všechno, ale myslím si, že něco určitě zjistíme. Tak, máme tady 5 pentaklů. Tohle je hodně zajímavá karta, já se k tomu dostanu asi rovnou. Sice mi tady ale leze jedna karta, kterou chci vytáhnout a vidím, že chce hodně ven, takže já to jenom takhle jako na straně udělám. Tak, 5 pentaklů. Tady vidíte, já nevím, jestli to jde dobře vidět, ale já vám popíšu, co na té kartě je vidět. Je tady osoba, která leží prostě s hlavou skloněnou do klína
a tady je nějaký zámek, který je potřeba otevřít a tady je klíč a kdyby se ta osoba otočila do směru, kde by to vyžadovalo trošičku práce, ale ne zas tak moc otočit hlavu, tak by viděla klíč, který stačí zvednout a strčit do té klíčové dírky a otevřít dveře, které jsou teď zavřené. Takže tohle je úplně krásně jako popis, dá se říct, shrnutí toho, co já jsem viděl ve vašem výkladu. Že je tady úplně krásné řešení pro nějakou situaci, která se momentálně zdá být, že úplně jako chudá a úplně jako nepřínosná. Jo, takže to je takové spíš jako zopakování toho, co tu vidíme. Takže tohle, jak jsem říkal, je karta, která má značit odpověď na to, co můžete očekávat, nebo co je ta věc, kterou můžete získat. A tohle může být řešení nějakého problému, nebo otevření příležitostí, které doteď byly zavřené. A vy jste se snažili vlastně tu příležitost získat, možná delší dobu, ale neměli jste pocit, že to jako přináší nějaké výsledky, nebo že to vlastně jakoby můžete mít. Jo? Možná už někdo z vás je jako z toho tak jako v depresi, nebo jako odrazený vlastně, nebo zrazený z té situace, že si myslí, že už to nejde, že už to nepůjde, ale ono to není úplně tak pravda. A možná bylo potřeba vlastně dojít do tohle bodu, proto bylo vůbec možné změnit něco, jako nějaký způsob přemýšlení, jo? Který momentálně jako nesvědčí vaší největší podstatě. A já si myslím, že to má co dělat prostě s nějakou sebehodnotou prostě, jo? To já tady vidím určitě a s pocitem, jako že ať už udělám cokoliv, tak to není dost. Máme tady 8 holí a tohle je znamení toho, že cokoliv, co zde přijde, tak přijde velmi rychle. A že to bude rychlejší, než se zdá. To znamená, jakékoliv období nějakého smutku nebo jakékoliv období nějaké bolesti tady bude velmi rychle jako pryč. Jo? Že to bude jenom takové, jako abyste se s tím seznámili, ale že to pak velmi rychle odejde. Nebude to něco chronicky dlouhodobého, což je to, co jsem říkal o tom, že to bude spíš strašák a ne reálná hrozba. No a pak tady máme 8 mečů. A já bych to prostě, a zase tady vidíte ty černé ptáky, jo, tady prostě zase jako, oni jsou všude a tady jich je teda, tady jsou 4, jo, tak měli jsme 2, pak 3 a tady jsou 4, takže je krásné, že ty karty i vlastně komunikují tímto způsobem, že vlastně zvyšují počet ptáků. Já si myslím, že 5 už jich v žádné kartě není, ale to bych možná kecal. V každém případě 8 mečů. Pocit svázanosti, který ale není pravdivý, protože ta osoba je tady v realitě a tohle je jenom nějaký odraz. A ti ptáci se to snaží rozvázat, jenomže oni bez toho, aniž by ta osoba jim vlastně pomohla, tak to neudělají. Jo. Takže tady prostě zase vidím jako pocit svobody. Já to si myslím, že je možná největší věc, kdy tady máme hodně jakoby postav, které jsou tady v pozici, která je poměrně jako nepříjemná. Jo. Máme zde vlastně jenom 1 kartu nebo 2 karty, kde jsou osoby, které vypadají, že si to jako trošku užívají, jo, to, co dělají tady na těch kartách, ale jak tady, tak jsou prostě ty osoby opravdu jako v nepříjemné pozici, teda v té 8 mečů. A já tam vidím tu svobodu, jednak svobodu se hýbat, svobodu otevírat dveře, svobodu nestát nad zrcadlem a přemýšlet nad tím, co dělám blbě, jo. Prostě tady je to fakt hezky vidět, že a může to být finanční svoboda, nemusí to být svoboda jako pohybu a tak, což teda doufám, že nikdo z vás jako tím netrpí, to bych byl velmi nerad. Ale v podstatě je to svoboda i jako emocí, jo? Je to emoční svoboda taky, prostě je to svoboda ve všech směrech, cokoliv, co pro vás je relevantní v této chvíli. A velmi rychle, jo, velmi rychle. Já bych chtěl ještě 1 kartu, a to nechám úplně na těch kartách, je tady páže mečů. Tady zase máme taky ptáky, ale ty už jsou v jiné barvě trošičku a oni tady lítají okolo žárbek, což jsou nové nápady a je to osoba, která chodí i ve velmi těžkých podmínkách, na špičkách prostě, s knihou v ruce a s druhou rukou jako z nápady, jo. Takže bez ohledu na to, co se tady děje, tak vy jste schopni vymýšlet, jste schopni být kreativní, jste schopni být jako neotrávení tím, jaké jsou momentálně podmínky. A je to přesně tím, že máte ty znalosti, co jsou tady v té knize symbolizované, máte nápady a víte, že prostě na to máte. Takže pokud tady je třeba nějaká situace, a to mě napadá až teď, mě možná mohlo napadnout už předtím, ale teď mi to přišlo jako do hlavy, že pokud tady máte třeba situaci, kde jako si nejste jistí, zda byste měli vzít tu příležitost, to může být fakt cokoliv, tak jako udělejte to. Prostě to udělejte, i když to vypadá, že to nevyjde, protože ono to vyjde, jo. Ale bude tam nějaký stres a to nemůžu, jakoby, to nemůžeme smazat. Ono to je prostě potřeba pro to, aby došlo vlastně k nějakému jako uvědomění, jo, což je prostě jako v této chvíli potřeba.
Takže to je asi všechno, co vidím k vašemu výkladu. Budete mít poměrně zajímavé čtvrtletí, které se může být zdát jako náročné ze začátku, možná teď i v době jako těch vah, ale myslím si, že okolo jako začátkem října, možná v půlce října by se to mohlo zlomit, pro někoho dřív, pro někoho možná trochu později. Samozřejmě to je pouze odhad, to je to, co mi teď intuitivně jakoby přichází. V každém případě je to nutná změna, tak bych asi pojmenoval jakoby váš výklad dneska. Nutná, ale krásná změna, která přijde rychleji, než si myslíte. Takže to je pro vaše čtvrtletí roku 2024 všechno ode mě. Já doufám, že vám tento výklad v něčem poradil, pomohl, nebo vám aspoň dal 15 minut poslouchání něčeho, co je pro vás zajímavé. Já vám moc děkuji, že jste sledovali tento výklad. Pokud máte pocit, že byste chtěli vidět ještě více výkladů, třeba i v tomto videu, určitě si můžete kliknout na 2 nebo na 3 všechny vlastně skupiny. Je to jenom na vás a vaši intuici. Já vám každopádně děkuji a přeji vám moc krásný den. Tak já vás tu vítám, skupinko číslo 2, vy jste si vybrali tady tu kartu Smutek. Tohle to by byla klasicky 9 mečů v klasickém Rider-Waite tarotu. Tady tohle, jak jsem říkal, Oshozen tarot, takže ty karty jsou tady trošičku jiné. Máme zde osobu, nějakého mnicha, který pláče a je velmi smutný. Je to poměrně depresivní karta, ale mně strašně jakoby přijde zajímavé, že tady za ním je malinký otvor. Vypadá to skoro jak nějaké takové jako alternativní okno, ve kterém jde vidět obloha a na té obloze úplně nahoře jsou hvězdy. Já nevím, jestli to jde úplně vidět, tady ty bílé tečky na té kameře, to se omlouvám. Ale je to takový zajímavý, jak to říct, zajímavé stvárnění vlastně smutku. Já se přiznám, že se chci podívat do guidebooku, což je knížečka vlastně tady toho tarotu, protože mě zajímá, co o této konkrétní kartě píšou. Myslím si, že tady bude něco, co pro nás může být zajímavé. Akorát, jo, tady tak, tady smutek. Tak, na této kartě můžeme vidět obraz Anandy, bratrance a žáka Gautámy Budhy. Byl Budhovi neustále po boku, připraven vyplnit každého přání po celých 24 let. Ale když Buddha zemřel, Ananda u něj stále seděl a plakal. Ostatní žáci ho kárali, že nic nechápe. Buddha zemřel zcela naplněný a měl by se tedy radovat. Ale Ananda řekl, ne, vy jste nepochopili mě. Nepláču kvůli němu, ale kvůli sobě, protože jsem byl stále po jeho boku všechna ta léta a ničeho jsem nedosáhl. Říká se, že celou noc hluboce meditoval a do rána došel k nirváně, tudíž k procítění a vlastně k osvícení. Období velkého smutku se může stát obdobím velké transformace. Musíme jít ale hluboko až ke kořenům naší bolesti a prožít ji takovou, jaká je, bez obviňování a sebelítosti, proto abychom mohli dosáhnout uvolnění. Takže pokud někdo z vás tady teď zažívá období, které je poměrně smutné, poměrně depresivní, tak není to špatně. Jo, ono se to tak může zdát, ale je to dobře vlastně, protože to je potřeba procítit k tomu, aby jsme mohli dojít jednak k nějakému uvědomění, ale taky k vlastně opuštění tady těch jako negativních emocí. Takže mě velmi zajímá, co bude nést toto období pro vás a věřím tomu, že to nebude až tak jako černé vlastně celou dobu. Já přemýšlím, které karty si tady vytáhnout jako první. Asi začneme začneme tarotem světla a stínu. Myslím, že to bude zajímavé tady pro tento výklad, tak poprosím, už tady máme první kartu Královna mečů. Jo, já to všechno vyložím a pak vám to ukážu, co zde máme. Máme zde hodně zatím jako prominentní vzduch, vzdušné znamení. Tady 5 mečů, opět vzdušné znamení. Máme tady prostě tento dneska fakt jako symboliku těch ptáků hodně. Máme tady věž otočenou. Dobře. 10 pohárů, krásná věc. Pardon, jsem strašně rychlej. A 10 holí. Tak. Já se budu muset chvíli zamyslet a hned se k vám vrátím. Co se dívám na ty karty, tak mi přijde, že váš výklad je o pouštění, odpouštění, pouštění jako nákladu. Jo? Tady ta 10 holí mluví o velkém nákladu, co máte na sobě, velké náloži, ať už to je emoční, fyzická nálož, v podstatě cokoliv. A vidím tady sestupování z nějaké hory, což vidím, že nějaká velká cesta je teď momentálně za vámi a přichází období, které je šťastnější. To je jako velmi laická interpretace. Já, co se tu dívám, tak vy jste teď v období, vlastně vás tady symbolizuje ta královna mečů.
Ta královna mečů je velmi přímá osobnost, je to osobnost, která ví, co chce a tím mečem je schopná jako rozseknout strašně moc věcí a mám pocit, že tady máte utnout něco, co pro vás teď není dobře. Já tady vidím vlastně, to může být i vlastně ta minulost a líbí se mi ta symbolika vlastně té hory, kterou vy jste už jakoby sešli nebo momentálně scházíte a tady na té kartě jste vyobrazení, jak jdete nahoru a je tady za váma stopa krve. Jo, takže vidím poměrně bolestivé stoupání nahoru, může to být symbolizování nějaké situace životní, ve které jako vy jste věděli, že proto, abyste dosáhli svého cíle, tak vás to bude hodně stát. A nakonec jste se cítili poražení, byť jste třeba došli k nějakému vítězství. Ono to může být takové to pyrovo vítězství, ve kterém prostě jako, jak to říct, třeba nechcete jakoby někde bydlet, ale spálíte proto celou vesnici, jo. To je jako strašně stupidní příklad, ale teď mě se přiznám, nic lepšího nenapadá. Jo, že prostě jako ta spoušť, která vznikne po dosažení nějakého cíle, je větší než ten výsledek, kterého dosáhnete. To znamená, že to vlastně jako je vítězství, ale vlastně není, jo? Že to přinese následky, které jsou horší. A já mám pocit, že vy tady máte chuť, nebo v minulosti jste měli chuť něčeho dosáhnout, třeba pokračovat v nějakém vztahu, pokračovat v nějaké práci, nebo cokoliv, co vás napadne tady v tomto, ono to může být opravdu cokoliv. Ale ve finále jste zjistili, že to akorát jako přináší období, ve kterém máte pocit, že se pořád něco rozpadne, že třeba mě napadá vztah, ve kterém prostě vy jako sice jste s nějakým člověkem za dobře, ale musíte se pořád omlouvat, nebo musíte pořád vlastně jako dělat, že ten člověk jako má pořád pravdu, i když ji nemá, vás to bolí a dělá vám pořád věci, které jsou velmi nepříjemné a vy proto, abyste zůstali v tom vztahu, tak to musíte pořád trpět, ale nemusíte to trpět a tady může přijít něco, co je o dost lepší a já vidím, že to přijde, jo, a je to přesně ta 10 pohárů, což je karta v tarotu, která je úplně jako by to největší možné naplnění, emoční a tak podobně. Jo, prostě štěstí v té nejryzejší podobě, které je ještě víc než to jako úplné štěstí, jo? Že 9 pohárů ukazuje naplnění snů a 10 pohárů je ještě víc, než byste chtěli. To znamená, že to je prostě jako opravdu hojnost, která je neomezená, dá se říct. A já si myslím, že to je permanentní stav, kterého vy teď můžete dosáhnout. Pokud opustíte něco, co vám neslouží a vy to vidíte, ale z nějakého důvodu máte strach, že když to opustíte, tak se stane něco špatného, ale vy už vidíte, že když to neopustíte, tak se něco špatného stane taky a může to být ještě horší. Možná to krátkodobě není tak bolestivé, ale dlouhodobě ta bolest toho je větší, než to vlastně teď opustit. A to nemusí být něco tak drastického, jako opustit vztah. Samozřejmě pro někoho z vás to být může, ale pro někoho z vás to může být jenom rozhodnout se jinak, nebo se pozastavit nad tím, než uděláte nějaké rozhodnutí. Prostě tady ta kombinace karet mě vyzývá k tomu, abyste momentálně se zastavili a zamysleli se a trošku meditovali nad tím, co jakoby opravdu v této situaci. A myslím si, že jako ta první věc, která vás napadla, když jsem o tom začal mluvit, bude přesně to, co je potřeba tady řešit, jo. Nemyslím si, že je tady potřeba, a víte co, já se na to rovnou vyložím nějaké karty, jakoby co je potřeba udělat vlastně v této situaci, jestli je to tak drastické, nebo jestli tady jde pouze o to nebát se třeba nějakého strachu, nebo nebát se nějaké jako nálože. No tady páže poháru, tohle může být romantická příležitost pro někoho z vás. Já bych tady poslouchal srdce, protože tady je fakt jako, ten výsledek je srdeční záležitost ve finále, jo? Je to věc, která se týká emocí. Jo? Ta 10 pohárů, tím, že jsou to poháry, tak je to hodně o emocích. A já mám prostě pocit, že vás ty myšlenky jakoby táhnou do toho, že by to jako mohlo být nebezpečný, jo? Že prostě tady je riziko smutku, je tady riziko nějakého jako pocitu porážky a tak, ale přitom to vůbec není porážka ve finále, jo? Naopak porážkou je se tomu bránit a pořád se snažit držet věci tak, jak jsou. Já se přiznám, že potřebuji ještě trošičku víc klarifikace tady k té situaci. 8 pentaklů, 4 meče a prosím ještě něco. Tak 2 karty, tak. Vítěz žolí a měsíc, dobře, tak. Na spodu máme zamilované, tudíž pro někoho to i může být nějaká romantická situace. Třeba jste potkali někoho, ale jste momentálně ve vztahu, ve kterým třeba úplně nejste šťastní. Jo? To může být taky interpretace, kterou tu vidím. Nebo to může být navázání vztahu s někým, se kterým jste dlouho nebyli v kontaktu a úplně se vám do toho nechce, protože máte jako pocit, že
by to znamenalo trošičku nějaký kompromis nebo něco v tom smyslu. Přičemž mám prostě pocit, že máte poslouchat to srdce, které momentálně je v dobrém stavu. Já to vidím v té 4 mečů, že vy jste jako připravení na něco takového, že vy jste tady opravdu jako v krásné energii té královny mečů a už jako víte, co nefunguje a už víte, co chcete, tím pádem jako trošku vyločovací metodou. Může to být trošku práce, jak vidím v té 8 pentaklů, ale je to jakoby něco, co vás ultimátně vlastně bude naplňovat. Ten rytíř holí a ten měsíc ukazuje i taky docela jakoby nějakou velkou symboliku, velké jakoby napojení vlastně teďkom na sny například, nebo na tu intuici. A rytíř holí ukazuje, že jste fakt v tomto zběhlí, že už jako možná víte, co je potřeba udělat a bráníte se tomu tady, jo. Takže řekl bych, že už tu informaci víte a tento výklad má sloužit spíše k tomu, aby vás opravdu podpořil v tom, že to, jak to vnímáte, je správně. To je prostě to, co já tady vidím. Já si však vytáhnu ještě nějaké Lenormandí karty a ještě se podívám na to, co vidím v těch kartách, co je tak jako společné vlastně tady v tom. Akorát se nad tím musím teda trošku zamyslet. Máte tady jakoby samé ženy a jednoho muže, jo, což je poměrně zajímavé, proto mi i přijde, že tohle je jakoby dynamika vztahu mezi dvěma lidmi. Nemusí to být opačného pohlaví, může být i stejného pohlaví, to je jedno, důležité jsou energie, přičemž vy jste tady v té energii ženské, která momentálně jako se věnuje vlastním emocím, ale není na ně úplně napojená. Jo? Takže já tady vidím rozkol mezi to logikou a těma emocema. A vy jste spíš na té logické straně. A ten výklad vás žádá k tomu, abyste šli více vlastně do té emoční stránky věci, což může být těžké i tím, že jsme teď v období vah, které jsou hodně logicky založené a hodně jako přemýšlí, všechno zvažují. Jo? Ale ono, když se to nestane, jakmile vy dojdete do toho období toho štíra, nebudete mít tohle vyřešené, tak jako ta emoce se strašně zintenzivní, ten vesmír to jakoby vyřeší za vás, ale může to sebou nést následky, které budou vycházet z toho, že budete jednat impulzivně, protože budete mít v sobě emoci, kterou potřebujete dostat ven a to prostě není úplně zdravé dlouhodobě. Ve finále se to stejně vyřeší, ale teď je jakoby období klidu, dá se říct proto, kde jako máte prostor na to dělat chyby a kde máte prostor na to si jako více ujasnit, jak to vlastně máte. Takže já tady u vás vidím, že jste teď poměrně velké zátěži. Máte tady období, ve kterém možná není úplně příjemně, ale dá se přemýšlet o tom, co se stalo a dá se hlavně procítit něco, co předtím procítit nešlo, protože na to nebyl prostor, nebyl na to čas, anebo to bylo nebezpečné, třeba projevit svoje emoce a tak podobně. Jo, může to být vztahová věc, já to tady jako pro 60% z vás asi vidím, ale pro ten zbytek z vás to může být vztah jako sám se sebou, jo. To taky tady může být věc. Přičemž tady vidím, že je tady trošičku jako nespojení se s nějakým vnitřním pocitem nějakého smyslu života nebo jako vaší životní mise. Je to už jako hodně spíš spirituálnější téma. Ale vidím tady určitě jako v blízké době hodně velké jakoby synchronicity, ježišmarja, to se nedá vyslovit skoro, a hodně jako velké spirituální symbolika, jo. To může být jako, že se vám budou projevovat například ve snech, nebo uvidíte stejnou věc, která se vám bude pořád opakovat, uvidíte to třeba na autech jako vyobrazené, nebo na billboardech, nebo v televizi a bude to furt jakoby jedno slovo, nebo jedna věc, kterou v ten den třeba vidíte 10krát, že jako do míry, když si řeknete, že už to prostě není náhoda, ten vesmír vám to takhle jakoby cpe před oči, abyste se na to podívali a jako nezapomněli na to třeba, jo, což věřím, že tady nebude ani úplně možná na to zapomenout, vzhledem k tomu, že to je dost nabitá energie tady. A ono to má smysl, protože to jako vede k té 10 pentaklů, 10 pohárů, což je prostě jako to naplnění, které ve finále očekáváte. Vy možná jste teď prostě v nastavení, kdy čekáte tu 10 pohárů z nějaké situace, která už je tady z minulosti, která úplně nemusí fungovat, jo, takže může to být i třeba strach z nějakého vztahu, jo. To bych tady viděl taky, možná od osoby, kterou už znáte, pokud se vám vrací někdo takový do života, tak já tady spíš vidím, že to nebude na škodu. Myslím si, že určitě byste tomu mohli dát šanci. A tím, že už jste jakoby připraveni na ten smutek, tak mám pocit, že jste jako v nastavení, když vás jako nic moc nerozhodí. Ne, že byste to chtěli, abyste zažívali nějakou podobnou bolest znovu, ale že už to není něco, co by pro vás jako bylo likvidační. Ta věž je tady otočená vzhůru nohama. To znamená, že tady jako nevidím úplný rozpad. Jo? Nevidím tady, že by
došlo k nějakému rozpadu. Naopak vidím, že ignorování tady té situace může paradoxně jako vést k něčemu, co je jako více rozpadající se. Pardon, že to říkám takto divně. Já bych se potřeboval podívat ještě na symboliku těch zvířat, co vidím tady ve vašem výkladu, je tady jako opravdu hodně. A nejvíce mě zajímají ti vlci, co jsou tady a ten kůň, co je tady. Takže já se hned vrátím a řeknu vám o tom víc. Tak, já tady vidím v těchto kartách, jak jsem říkal, ta symbolika toho vlka a symbolika toho koně. Jenom teda ještě řeknu, že tady hodně jde cítit nějaká spirituální synchronicita, protože já jsem opravdu jako, co jsem kliknul pauzu, že se půjdu podívat na internet na nějakou jako symboliku těch zvířat, tak mi přišel hovor, na který jsem čekal, jo? Že jako to přišlo přesně včas, kdy jsem jako nemusel teďkom jako přerušit výklad kvůli tomu v podstatě, jo? Že to prostě přišlo tak krásně, fakt co kliknul, tak přišel hovor, takže já tady fakt vidím, že vás bude čekat, jo, tady to prostě v tom výkladu je nějaká synchronicita, něco spirituálního, jak už to k vám chodí, jak jste zvyklí, pro někoho to může být fakt nějakým způsobem, že vidí ty věci na různých místech, někdo to třeba vidí ve snech, někomu to přijde do hlavy jen tak a ví, že to je důležité, to je jedno. Důležité je, že to tady opravdu jde cítit a ten vlk taky symbolizuje tu spiritualitu, ale hlavně jako, jak se tomu říká česky, jakoby schopnost vyžít s málem, nebo schopnost z malých věcí udělat velké věci. A taky symbolizuje samostatnost a svobodu, což taky symbolizuje ten kůň, který taky symbolizuje vlastně sílu. Takže tady opravdu vy teď máte jednu velkou příležitost, nebo možná víc, ale jako jedinečnou příležitost dosáhnout nějaké svobody od emocí, které nejsou jako pro vás úplně dobré a tíží vás, ale je potřeba je přijmout a je potřeba jakoby poslechnout to, co se vám snaží říct, ale nedržet je. Jo? No to je takové trošku jako paradoxní v tom, že na jednu stranu jsou dobré pro vás, na jednu stranu jsou špatné, záleží na tom, jako v jaké jste fázi. Jo? Určitě už jste za tou fází toho nejhoršího, těch nejhorších následků. Já si myslím, že jste tady fakt opravdu jako podle těch karet vystoupali na nějakou horu a teď se vstupujete dolů a tak nějak jako začínáte si uvědomovat, k čemu to vlastně jako všechno bylo. Jo? A nemusí to být úplně ani hned, ale u vás vlastně je docela dost karet, které se hýbou rychle, jo? Zvlášť ten rytíř holí. A vidím, že tady jakoby velmi brzo budete v pozici, kdy, jak to říct, vaše slova a vaše činy budou velmi kladně přijaty a budou vás lidi respektovat, hlavně jako lidi, co mají co s dočiním i s těma emocema, které tady zažíváte, což je další důvod, proč mi to vede zpátky jako k tomu, že si myslím, že to je výklad o vztahu. Ale nemusí být. Jo. Může to být vztah sám k sobě, kdy teda ta sebevědomí bude tudíž tou hlavní složkou a ne úplně uznání od ostatních. Ale ať už vás lidi budou uznávat nebo ne, vám to bude jaksi jedno. Jo. Samozřejmě vás to potěší, ale prostě vy jste tady fakt jako v pozici té královny mečů, která když se utvrdí, tak prostě je tam velká samostatnost, je tam velký pocit, jak to říct, toho, že jako víte, co děláte a toho, že prostě vás žádné emoce neovlivní k tomu, abyste dělali věci, které jsou pro vás špatně. Prostě impulzivita tam nebude, jo. A já se chci ještě podívat na karty Lenormand. Co tady teda ještě můžeme čekat? Máme tady čas. Vidím, že tady ta situace se může už trošku delší dobu táhnout. Ona ta karta toho času většinou se interpretuje až s nějakou... Já to tady prostě vidím, no. Hele, já tady prostě vidím chlapa, jo, prostě zase, to je on. Tady je nějaký vztah, prostě, já si to fakt myslím. Je to něco, co už delší dobu jako vás tíží a je tady příležitost ten vztah posunout do úrovně, která bude velmi přátelská, opravdu jako velmi jako roztomilá, hezká, jo. Já si myslím, že tady je možnost opravdu jako začít znovu, nebo začít něco, co je loajální i vůči vám, jo. Pokud tady bojujete třeba s nějakou nedůvěrou nebo něčím takovým, tak tady opravdu já vidím někoho, kdo to s vámi jako myslí dobře ve finále, kdo vás prostě vidí jako v té hezké energii a kdo vás bude brát opravdu jako velmi vznešeně, dá se říct, jo. Takže to může být opravdu ono, pro někoho, jak říkám, to může být, že zde přichází někdo nový a že máte prostě, nechci říct, že musíte, nebo máte, ale že tady přemýšlíte nad tím, jakoby utnout nějaký vztah nebo něco ve vztahu, co prostě jako nefunguje a vy jste si velmi jistí tím, možná je to něco, co už jste delší dobu se snažili udělat, ale nikdy to nebylo přijato kladně, ale u toho člověka taky jako proběhla nějaká transformace, jo? Takže
Já prostě vidím, že tady je potřeba, jo, takovou nedržet si to pro sebe, nenechávat si to pro sebe, nebýt jakoby v tom nastavení, že teď jakoby mám ten svůj kus koláče a mám strach, že o něj přijdu, když zvednu ruku a natáhnu se pro něj, tak jako ho mám jenom v jedné ruce a nikdo mi ho může vzít. Tak tady to opravdu není ničí záměr, tady opravdu ten záměr je s vámi, pokud je to vztahová věc nebo věc, která se týká i nějakého dalšího člověka, vyřešit a najít něco, co bude fungovat pro vás oba. Myslím si, že už jste jakoby v okolí lidí, nebo v okolí prostě jako společnosti, která je jakoby vyspělejší, než byla předtím, nebo je to úplně jiný typ lidí, než jste zvyklí. Jo? To může taky znamenat třeba obměnu jako sociální skupiny kamarádů a tak. Takže to nemusí být čistě vztah romantický, může to být vztah přátelský nebo vztah pracovní, to je opravdu na vás. Jak jsem říkal, asi nejspíš první věc, co vám přišla do hlavy při tom, když jsem o tom začal mluvit, je nejspíš ta věc, která se toho bude týkat. Není to potřeba řešit rovnou, je potřeba se nad tím ale zamyslet a přemýšlet tím srdcem, přemýšlet tím, kde ucítíte největší jakoby uvolnění. Jo? A já tady vnímám i to, že, jak jsem říkal, ono to bude ještě přicházet. Tady prostě ty intuitivní věci vám budou přicházet a myslím si, že budete velmi dobře chápat. Takže vůbec se nestresujte, myslím si, že je potřeba akorát sledovat třeba vaše sny, sledovat vlastně ty synchronicity a je fajn si to zapsat a potom s odstupem času se na to podívat znovu, ale máte dost času, si myslím, na to a myslím si, že jako na konci tady toho roku, vlastně to výklad je na to čtvrtletí poslední, že se budete cítit velmi svobodně a emočně naplněně, jo? Prostě, jak říkáme, tady ta 10 pohárů, což prostě je úplně ten nejlepší možný výsledek, co se tady může stát. A myslím si, že to bude velmi brzo jasně vidět, vlastně kterým směrem to je. Takže skupina číslo 2, tohle je ten výklad, který jsem pro vás dostal v této situaci. Doufám, že vám ten výklad v něčem pomohl, nebo doufám, že to bylo aspoň příjemné poslouchání. Já vám děkuji za slednutí a přeji vám moc krásný den. Tak, já vás vítám, skupinku číslo 3. Vy jste si vybrali tady tu kartu nic. Je to číslo 5 velké arkány. V klasickém tarotu v Rider-Waiteu by to byl velekněz, ale tohle je Oshozen tarot, jak jsem říkal na začátku, to znamená, tady jsou ty interpretace trošičku jiné. Nic je velmi zajímavý koncept, který se nedá upřímně úplně moc pochopit, protože k tomu, abychom ho pochopili, tak musíme pochopit koncept toho, že něco existuje, a vlastně si představit to, co tam je, když něco tam není. Jo. Takže vlastně nicota je, si myslím, koncept, který vlastně nedá úplně jako se pochopit způsobem, který, jak to říct, nedá se to vysvětlit jenom, když bych řekl jako nic. Jo. Prostě možná jsem teď to řekl úplně blbec, ale myslím, že jako chápete, co jsem se tím snažil říct. Já se musím podívat tady do knížky a podívat se, co tady k tomu píšou. Že věřím, že k tomu měli určitě něco. Oni tady se právě baví o tom, že to slovo nic v sobě obsahuje jako velmi krásné slovo, nebo jako krásný význam. Protože nic není jenom nic, ale je to všechno. Jo? Že to je vlastně potenciál těch možností. Je to místo, kam si můžeme projektovat nějaké vlastní představy a je to místo, které má prostor na to, abychom mohli my zaplnit tím vlastně, co my chceme. Takže jako ono ocitnout se v prázdnotě může být poměrně děsivé i matoucí, ale právě je to jako, že nám to dává ten prostor a tu nutnost si tam najít to, co chceme my. Takže je to vlastně paradoxně největší svoboda, kterou můžete najít, byť se zdá, že to je něco, s čím nemůžete vůbec pracovat, protože tam nemáte nic, s čím byste mohli pracovat, jo? Když to řeknu takhle. Ono taky cítit jakoby nic je ve finále ten koncept vlastně té nirvány, je to koncept toho osvícení, kdy člověk si uvědomí, že je to vlastně všechno v pohodě ve finále, jo, a že o nic nejde. Ne, že by nic nešlo, ale ve finále o nic nejde. Ono se to blbě popisuje, myslím si, že se to dá lépe spíš procítit, něco takového. V každém případě tato symbolika mi ukazuje, že v tomto měsíci nebo v tomto čtvrtletí, protože se bavíme o konci vlastně roku 2024, vy budete mít poměrně hodně času pro sebe a poměrně velký prostor si vytvořit svoji budoucnost, dá se říct, vlastně tady v tom období. Já si teď vytáhnu karty Rider-Waite a podívám se na to, co můžeme očekávat tady v tom období pro vás. Tak, tady vypadlo hodně karet najednou, a to nechci. Tak, takže ta karta půjde ven, tady máme tuhle kartu, já vám to všechno ukážu. Jo, tak.
Dobře, máme tady královnu pentaklu otočenou. Tato karta se baví většinou o tom, že je tady problém s vlastní hojností. A problém vlastně s takovou důvěrou, možná materiálními věcmi, můžou to být i finanční problémy, ale je tady přesně potom karta hvězdy. To znamená, že tady vlastně je naděje i přesto, že třeba momentálně ta situace ohledně materiálních věcí, může to být třeba financování něčeho, může to být dům, může to být bydlení, nemusí vypadat úplně tak hezky. A možná jako, jak to říct, já to nevidím jako úplně velké problémy, spíš jenom něco, co se vám úplně nelíbí. A zároveň je to prostor pro to, abyste mohli přemýšlet nad něčím, co by mohlo být vlastně pro vás lepší. Ale vnímáte to jako poměrně velkou zátěž, protože tady v tom esu pentaklu otočeném vidím, že momentálně nemusí být úplně finanční prostředky, ale zároveň je to prostor pro to, který vám vlastně ukazuje jako možnost podívat se do budoucnosti a přemýšlet o tom, jaké máte možnosti. A věřím, že tady v té situaci vlastně zjistíte, že těch možností je víc, než se zdálo. A možná tady tahle situace, která je spíš taková v přirovnání taková ten zpomalovací práh na silnici, že jako vás to spíš zpomalí, ale úplně nezastaví. Takže to je úplně jako pro mě věc, co já tady vidím. Máme tady 2 pentakly, je to vlastně nejvíc jako prominentní nejvíc prominentní znamení, máme tady i ty hole, takže je to hodně o tom materiálním světě, hodně o vašem jako zapálení pro věc a hodně o jako těch možnostech, takže jako v té královně pentaklu a ta 5, to je, pokud se nemýlím, tak je to znamení býka. Máte tady hodně býčí energii, což je zase velmi materiální, protože je to zemská energie, takže jak říkám, ta zemská energie je tady pro vás jako nejvíc vlastně vidět. A já tady vidím jako, já nevím jestli příležitost úplně, ale zužitkování něčeho, co už máte, způsobem, který vám přinese více peněz. Jo? Může to být něco, nějaký talent, může to být vrácení se k něčemu, co jste třeba v minulosti jakoby zahodili, nebo něco, v čem jste experti, ale vlastně nevíte to. Jo? Tak bych řekl, že vlastně může dojít k objevení něčeho, co momentálně nevnímáte, že by vám mohlo být k něčemu dobré. Takže znovu objevení něčeho, může to být i vlastně to, že se vám vrátí něco do života, co tam bylo v minulosti, a nebo to právě znamená zbavení se něčeho, co je pro vás jakoby i zátěží. To znamená, může tady dojít třeba k prodeji něčeho. Ona i vlastně tady ta karta může značit, že vy vlastně, jak tady bychom mohli, že vám přistává něco do ruky, tak tady vám to z té ruky odchází. Jo? To znamená, vy se tady můžete zbavit třeba nějakého finančního závazku, můžete se zbavit třeba nějakého majetku, který vás který jasně koule na noze, jo? Ta s tím řetězem prostě zátěž, která je k něčemu, stojí to peníze a vy to prodáte velmi dobrému kupci za dobré peníze. To může být taky například vlastně interpretace tady v té kartě. Čímž vlastně se zbavíte poměrně velké zátěže a dávám to prostředky na to, abyste se mohli podívat do budoucna. To je prostě jakoby ta interpretace, co já tady vnímám. Ještě bych se tady podíval, máte tady hodně těch květin, máte tady hodně karet se zahradou, takže já tady jakoby vidím nějakou hojnost a vlastně jsme i v období sklizně, takže by to tak dávalo smysl. Že tady budete vlastně sklízet jakoby něco, co jste si zasili, a myslím si, že to bude spíš jako tím pozitivním směrem. A já se chci podívat na karty Lenormandu, abych se trošičku víc jakoby podíval na to, o čem se tady bavíme. Máme tady 7, máme tady toho hada a zase tady vidíme ty rostliny, takže já se budu muset podívat na nějakou symboliku vlastně těch rostlin. Možná je to i prostor pro zasvětí něčeho, tady ten muž taky drží vlastně růži. Nevím, jestli je to úplně vztahový výklad, to si myslím, že tolik nemusí být, i když pro někoho může, pro nějakou malou část vás. Máme tady i ten klíč, jo? To znamená, tady máme něco, z čeho máte jakoby i strach možná, jo? Nějakou věc, která vám třeba v minulosti udělala potíže, jak říkám, může to být nějaký majetek, může to být nějaká schopnost, nebo něco, co jste vlastně jakoby zahodili po nějaké špatné zkušenosti, nebo přestali dělat. A teď vlastně sedíte a přemýšlíte, co dál, a možná to je přesně teď ten klíč. A vidíte, že tady je, jsem myslel, že to je srdce, ono to je růže, jo? Takže máte tady hodně těch růží. Takže já první věc, co udělám, je, půjdu se podívat, tady jsou ty růže taky mimochodem. Takže já se teď hned musím jít podívat na symboliku růže a hned se vrátím. Tak, podle toho, co mi dává smysl, tak ta růže je něco, co symbolizuje určitou jako
jak to říct, něco, co je perfektní, dá se říct, jo, aspoň v rámci možností. Proto hlavně v té kartě té královny pentaklu otočené, já tady vidím, že vy máte nějaký talent, který je opravdu jako velmi dobře uctívaný, nebo velmi dobře jako braný tím okolím, který je i prospěšný, ale vy z nějakého důvodu jakoby máte strach sám pro tu růži sáhnout, protože má trny, ale ve finále jako vy už tady ten talent máte tak vypěstovaný, nebo máte tady něco, co můžete zužitkovat, co jako vlastně pro vás bude mít velmi dobré jakoby následky, nebo velmi dobré výsledky, možná lepší slovo. Akorát je to jenom o tom se toho nebát a zbavit se jakoby nějakého strachu, že vlastně jako se stane to, co se stalo předtím. Jo? Tady totiž i ta nicota vlastně je takový prostor, který může být dost negativní, kdy si do něj projektujeme vlastní myšlenky, které jsou jakoby složeny z zkušeností, které nejsou úplně pozitivní. Jo? Takže já tady vidím, že vás tady hodně brzdí ta hlava. Hodně vás tady brzdí jakoby nějaká minulost. Přitom tady už je úplně jiná doba, je tady jiný čas a jiné příležitosti, jiní lidi okolo vás. A vlastně naopak paradoxně nevyužití tady té příležitosti bude vést k nějaké zátěži. A možná je to přesně jakoby ten klíč k těm vašim problémům teď, jo? Jak říkám, může to být pro někoho i prodej něčeho, co už nevyužíváte, něco, co je v dobrém stavu, ale není to pro vás úplně jako, jak to říct, není to pro vás úplně praktické se toho držet, jo? Tady to může být, ale pro někoho jenom jako vztahová záležitost, kde je potřeba si ujasnit nějaké priority a je potřeba vést velmi otevřenou komunikaci. Jo. Je tady možná i nějaká lež, něco, co třeba v minulosti nebylo úplně pravdivé. Já nevím, jak bych to řekl jinak. Teoreticky by to mohlo být i jako zbavení se vlastně něčeho, co předtím nebylo úplně ve fázi, kdybyste byli připraveni na to zužitkovat. Jo? Něco, o čem vy třeba, jak říkám, pokud mě to napadá například do toho majetku, tak to mohlo být něco, co vlastně v minulosti bylo ve špatném stavu. A vy jste to vlastně dali do dobrého stavu, ale pořád jakoby máte ty vzpomínky na to, jak to bylo špatné, nejste úplně schopni objektivně zhodnotit tu užitkovatelnost pro někoho, kdo by to tam třeba viděl a pro koho by to mělo smysl. Takže já tady určitě vidím takový apel na vás, abyste tohle dali ven, nebo abyste tohle sdíleli se světem, protože ten svět to přijme rozhodně lépe, než si myslíte. Jo? Je tady prostě jako znovu naplnění i nějaké jako naděje vlastně, buď v sebe, nebo v nějakou věc, kterou máte, nějakou buď materiální věc, nebo nějaký talent, nějakou dovednost, kterou tady máte, kterou v minulosti jste nebyli schopni úplně tak dobře zužitkovat, jak teď, protože tady bylo období, ve kterém jste vyrostli, ve kterém jste vlastně došli k něčemu, co je pro vás ještě jako lepší, že jste to tady vlastně jakoby vylepšili a vyleštili. Jo? Pojďme se podívat ještě na karty. Tady teď vyložím karty světla stínu. Máme tady zamilované, což je zajímavé. Já jsem říkal, že tady ten vztah úplně nevidím. Tak poprosím trošku klarifikaci vlastně k tomu, čeho se to týká. Je tady císař a je tady mírnost, takže tohle to spíše bude o těch energiích, ne nutně ani tak o tom vztahu. Samozřejmě může být pro někoho, ale jak mírnost, tak zamilovaní jsou karty, které se baví o srovnání dvou energií. Jo? Tady je to mužská ženská a tady je to světelná energie a ta temná energie, tudíž jako nějaký balans. Prostě je tady něco, co je v perfektní rovnováze, co by se dalo využít, ale vy jste ještě neudělali ten krok k tomu, abyste to využili. Jo, a ten císař vlastně to mi jako ukazuje, že tady máte úplně jako možnost zahrát skvělý tah, který vlastně bude jako šachmat, dá se říct, jo, jak tady vidím vlastně tu bílou figurku, jo, takže v podstatě něco, co úplně perfektně jakoby vyřeší nějaký problém, může být finanční věc, nemusí nutně, ale je to určité mistrovství něčeho, co teď můžete zužitkovat, takže věřím tomu, že to byla první věc, co vás napadla, když jsem o tom začal mluvit. Já bych si chtěl vytáhnout ještě jednu kartu z těch karet toho Oša. Napadá mi úplně první karta, co tady je, to tvořivost. Jo? Je to zase úplně vlastně kontrast oproti tady té kartě, což tohle by byla vlastně císařovna. A zase tady vidíme nějakou jako květinu, která je velmi podobná růži. Jo? Nemusí to být teda nutně růže, i když si myslím, že
to růže je? Těžko říct. Asi myslím, že jo. Pokud tady se někdo vyzná v květinách, možná se mnou bude nesouhlasit, ale je to nějaká tvořivost. Je to zase to vyrovnání toho ženského aspektu, který teď momentálně vám bude k něčemu dobrý. To znamená, vy tady máte dostatečnou kreativitu na to, abyste byli schopni jako z nějaké situace udělat něco, co je už jako prodejné nebo prezentovatelné, nebo minimálně to zajímá ostatní lidi. Jenom vy prostě nejste schopni jakoby ohodnotit tu vlastní tvořivost, protože vám do toho jdou ty myšlenky, které jsou negativní, které vychází vlastně z nějaké jakoby minulé zkušenosti, která se mohla tvářit jako, že není úplně dobrá. Ale vlastně i paradoxně ten had, tak on symbolizuje jakoby moudrost v tom jakoby pozitivním aspektu té karty, kterému může předcházet nějaká bolest, kterému může předcházet něco, co je neúplně příjemné, jo. A máte tady prostě jakoby všude ty květiny, takže já teď vidím, že teď je čas prostě té sklizně, teď je čas vlastně pro to zužitkovat a jako dát to do světa a ukázat vlastně to, co vám vyrostlo, jo, metaforicky řečeno, takže já si myslím, že tohle vám přinese opravdu velké výsledky. Abych se možná podíval na to, co vám tohle přinese. A vezmu si proto Lenormand, což bude trošku alternativnější způsob, jak na tohle přijít, ale myslím si, že bude fungovat. Tak. Máme zde most. Tohle to může být vyřešení nějakého problému, může to být dostání se k nějakému cíli, který se předtím zdal opravdu jako nedosažitelný. A máme tady zahradu další, jo, což je takové bludiště, takže já vyložím ještě jednu kartu. Vypadly 2 karty, tak, tahle chce hodně ven, je to čas. Čas hraje velkou roli. Když se podívám tady na tyhle 3 karty zároveň, tak já tady vidím fakt jakoby časové období, ve kterém jste dlouho bloudili a konečně jste našli jakoby nějaký most, který je potřeba jenom přejít, jo, takže tohle vám přinese vymotání se z nějaké situace, zbavení se něčeho, co vám jakoby leží u nohou, co vás stáhne dolů, ale vy se toho můžete zbavit a zároveň z toho získat nějakou finanční třeba odměnu nebo něco, co vám pomůže se potom podívat do té budoucnosti a přesně vlastně využít ten prostor vlastně té svobody pro to, abyste si postavili přesně to, co chcete. Jo? Takže tady je to, dalo by se říct, jako když to shrnu, přechod ke starému, k novému, vaší prácí a vaší kreativitou. Jo? Takže to je vlastně přesně to, co já tady vidím. Vidím tady vlastně možnost dostat se k něčemu, co opravdu chcete. A vlastně i tím hezkým způsobem, že to budete jako vidět, že to je vaše zásluha, že to je něco, co jste si jako sami vybudovali. A to je úplně ten nejlepší pocit, protože to je permanentní pocit. To je něco, co je stabilní a něco, co víte, že už tam zůstane. Takže tohle je přesně to, co já pro vás vidím tady v tom čtvrtletí a myslím si, že budete sami jakoby takovým strůjcem vlastního osudu, ale věřím, že už jste v té pozici, kdy už můžete konat a kdy už můžete jako začít prodávat v uvozovkách, jo. Takže skupina číslo 3, tohle bylo to, co jsem pro vás viděl tady v tom výkladu. Doufám, že vám to bylo k něčemu přínosné, doufám, že minimálně jste ten výklad aspoň dobře poslouchal a děkuji vám moc za zhlédnutí a přeji vám moc krásný den. Mějte se.